Asi nejdelší cestu jsem absolvoval Milan Hejduk. Milane, jaká ta cesta byla? Tak standardní letadlem, samozřejmě je to delší, ale my už jsme tady nějakou dobu a samozřejmě jsem se rád zúčastnil této akce, je to paráda, rád tady vidím kluky, který jsem neviděl strašně dlouho, takže jako krásná akce. Jak často vzpomínáte na Nagano? Tak jako moc často ne, ale když je takhle nějaký výročí a třeba někdo se ptá nebo dělám nějaký rozhovor, tak si člověk na to vzpomenu, jinak za stolik ne. Je tohle podobně jedinečný den, jako bylo finále v Naganu? No tak to v Nagano šlo o trošičku víc než tady dneska, ale jak říkám, je to krásný si na to vzpomínat, 25 let, vidět se s klukama, vidět se s tím klukama slovenskýma, s kterýma jsem se taky hrozně dlouho neviděl, takže krásná akce, ale samozřejmě s Naganem se to nám nedá. Typnu si, že jeden člověk vám tady hodně chybí, a to je Ivan Hlinka. Určitě. Pan Hlinka jako byl jo, vynikající trenér, mě hrozně pomohl taky, že mě vůbec od Nagana vzal a je škoda, že tady není. No. Děkuji za váš čas. No, není zač.